Ahoj, děti! Na straně nadepsané i3 se nyní pustíme do třetího cvičení. Jako tradičně, mi prosím přečtěte zadání. Mhm. Slyším, že čtete, přečti a vyber. Tak co budeme číst? Číst budeme. Věty, ale pozor, nejsou zakončeny tečkou, ale čím pak? Ano, otazníkem. Ve slově otazník slyšíme otázka, takže se budeme ptát a když se budeme ptát, a odpovídáme buď. Kladně palcem nahoru, ano, nebo záporně palcem dolů, ne. Tak na konci takové otázky půjdeme hlasem takhle nahoru. Pojďme si to ukázat. Jdeme číst společně. První otázku. Nádech. Sypeme cukr? Vyberte. Dobře, zkusíme další větu. Mijeme strom? Vyberte. Ano nebo ne? A ještě jedna ukázka. Pijeme čaj? Tak, zase jste vybrali, a druhý sloupec otázek vyřešte samostatně. Přerušte si video, potom se vraťte a ještě porovnáme vaše výběry, vaše řešení. Držím vám palce. Děkuji. Tak se vrátím ještě k prvnímu sloupci, jak bych to vyřešil já. Sypeme cukr. Ano, já ten cukr sypu. Mijeme strom. Hmm, takový nějaký, ne, ne, strom nemiju. Ne, ne. Pijeme čaj. Ano, čaj se pije. Jdeme na druhý sloupeček. Sejete chléb. No, zrní se seje. A je z něj potom chléb. Ale chléb jako takový ne. Jedeme dál melete housku, když je tvrdá, tak na strouhanku určitě ano. Pasete sovu, no tak sovu, možná kozu, jo, nebo koně, ale sovu ne. Tak tohle je moje řešení. Dám kontrolovat, schoduje se se řešením v učebnici. Všechno svítí zeleně. No a co vy? Jak? Možná, že nemelete tu housku. Já nevím. My, když je tvrdá, tak z ní uděláme strouhanku. Záleží na tom. Fajn, máme další cvičení za sebou.